Jo, já jsem Gotvi a vidíte dalšího videa z hry World of Tanks. Tank je s tankem K-91, což je tier 10 sovětský střední tank z linie těch tanků, co mají věž vzadu, a je to tank, který byl teďka v této aktualizaci znatelně zlepšený. Bylo mu zlepšení poškození za minutu na takovou úroveň, že je to jedno z nejlepších ve hře. Ale co je podle mě možná ještě příjemnější pro tady ten tank, je to, že teďka může otočit věž plně kolem dokola, což předtím nemohl a byla to jeho velká slabina. Tady můžete hned vidět to DPMko. Já jsem ho byl schopný trefit dvakrát, to bych s objektem 140 rozhodně nebyl schopný, pokud bych se vůbec trefil, protože ten tank má lepší přesnost. Tenhle ten stroj teďka nabíjí nějakých 4,6 sekundy, něco takový, když tam máte bratry ve zbrani, nabiják a jídlo. Pokud máte ventilaci, tak 4,5 sekundy. Já jsem původně zkoušel, jsem si říkal, tak to má skvělý čas míření na celá 7 sekundy, to bude výborný, nebudu potřebovat ani stabilizátor, no to jsem se trošku splet. Bez toho stabilizátoru to dělo se nechová dobře a popravdě řečeno s tím stabilizátorem jsem čekal, že to bude trošku lepší. Takový objekt 140 za pohybu mi přijde mnohem lepší než tady ten tank. Ale tady vidíte ty snajpovací schopnosti, ty rány tam letí super rychle, máte 1700 metrů z rychlost, která se navíc teďka dá zlepšit tím skillem, pokud byste náhodou chtěli, takže byste mohli mít skoro 1900. A no vlastně 19 byste mohli mít, což je teda už úplně jako wow. A otázka, jestli to potřebujete tolik. A přesnost taky není špatná. Problém je, na tom EBR-ku, když jsem byl schopný trefit dvakrát, tak super. Ale toho, tu je trojku, dvojku a je sedmičku, jsem byl schopný trefit jenom jednou. A za 320 poškození. To není moc. Za mnou sedí Leopard, který vlastně umí v podstatě to samý. To chování dělá má lepší. A dává za 420. Takže já bych teda řekl, že na tady to snajpování, co tady já vyvádím, takže ten Leopard popravdě řečeno je o něco lepší, zvlášť když já teďka tady třeba snajpuju tady do toho objekta 157 a já jsem si nebyl jistý, jak by fungovaly moc ty základní náboje, i když oni nemají špatnou klubnost 270, vlastně stejně jak ten Leopard skoro. Tak tady ty hýty mají 330 a lítají znatelně pomalejc, já jsem to pomalejc, jak moc pomalejc, 950, no tak to je masivní, to je poloviční rychlost, jo, tam by vám ten skill možná byl lepší, možná i kvůli tomu bych zvážil ten skill, protože s tím byste střílil nějakých 12 metrů za sekundu ty hity, což je znatelně lepší než 950, no. Ale víte, že když máte možnost spálit víckrát, tak je to fajn, a tady jsem to tak akorát nestihl. Ono, ještě si pak ukážeme potom víc bitvy na blízko, nebo jak ten tank bude bojovat na blízko a využívá to poškození za minutu. V tady ty bitvy už tam má ten stabilizátor, takže to pálení na dálku by mohlo být teda ještě lepší, kdybych tam měl tu ventilaci. Já kromě ventilace jsem tam zatím využíval to vylepšené míření, právě kvůli větší přesnosti. Nevím, jestli to je dobrá volba nebo není. Já tento, na tomhle tanku nemám demčený polní vylepšení, abych si mohl měnit vybavení a tak, nebo tam dělat nějaký ty jiný skopičiny, tak jsem si řekl, že to zatím nechám takhle a uvidím. Tady bylo najížděly nepřátelské heviny a E4 potřeba pomoc, navíc pro mě to mohla být dobrá příležitost, jak tady vyzkoušet to poškození za minutu. Já mám věž vzadu, takže bych tady mohl snad třeba být schopný sidescripovat a být pálit tu E100, když by mě byla schopná trefit, protože on má opravdu širokou tu věž, přesně takhle. Tady jsem se to docela díval, jsem neprobil, ale bohužel tady ten tank jak sice má tu věž vzadu a můžete sidescripovat, ale ty pancíř není moc dobrý a ještě jste docela tlustý, jako široký jste taky. Takže ta estovka, jako kdyby chtěla, tak mě pravděpodobně bude schopná trefit. Tady si myslí, hele, já si natočím věž a bude to dobrý. No jo, tak já si trefím do spodního pátu, nebo pak se znovu natočíš věž na mě, tak tě trefím hitem do předku a není problém. Tady jsem si říkal, že si hodím na APčka, že to bude podkabení náboj, že to bude lepší na toho S-konka. On mě zkušeně streknul, já jsem si říkal, že se nebudu opravovat zatím, možná jsem měl. Tady jsem ho schválně streknul, z důvodu toho, že já jsem věděl, že mu nedám poškození, ale dělal jsem to proto, abych dostal asistenci, protože tady najíždí Leopard a E4, tak říkám si, z toho hromadu poškození, asistence. A dostal jsem 1100, takže se to asi vyplatilo. Dostal jsem závodní dvě rány, ale dal jsem mu ještě jednu a teďka vyrážím dál. To tady zrychlím, protože teďka se vlastně nic nedělá, jenom projíždím, nebo pokouším se projíždět, naše server tady dostal od tesáka nebo od někoho, ještě začal hořet. Já tady žním na toho Rheinmetalla, já jsem si říkal, no ale bych mohl zkusit Hčko a pak odrazit ramem, 420 poškození, 50 průbojnost, ale ono, víte, toho horního pátu jsem udělal kravinu, že jsem díky tomu nezabil, ale naštěstí, jak tady jednak rychle nabíjí, tak jsem byl schopný dorazit i tak. Ty Hčka tam scháním jenom jedno, protože ono zapíjí není moc dobrý, a za druhý těch nábojů vlastně nemáte až tak strašně moc, jak byste mohli mít. Takže mi přijde jako škoda to plejtvat. To Hčko by bylo mnohem lepší mít třeba tady to FVčko, když teďka už to bylo jedno, mělo málo života, tak jsem byl schopen dorazit tak i tak.
No a neježdím tam ještě na tu šelmu a to čar future se, tak uvidíme, jestli ho jsem byl schopný trefit. Takže ten kruh byl docela velký a díky tomu jsem moc nestihl trefit tak dobře tu šelmu, jak bych potřeboval. 1,7 sekund čas míření se zdá fakt jako super, ale nebylo to tak super. Tady jsem ho pěkně treknul, ale on mě taky, já nemám ty operářskou sadu. A víte, tady to je hustý, já nevím skoro stejně rychle jak on, jasně, on dá za 390, já za 320, ale dám za skoro stejně rychle poškození, což je podle mě jako fakt neuvěřitelný. Jinak tady u toho tanku, prosím vás, používej tu velkou oprářskou sadu. Ona teďka i ta má opraví všechno, což je důležitý, protože často vás třeba treknou a poškodí vám plnou nádrž jako mě tady. Ale potřebujete fakt jako co nejrychlejší ty opravy. Jak víte, že tady mi to třeba stálo život s tím Charfu, které jsem, kdybych byl ty opravy měl, tak to bylo lepší. A tady zase, než zamířím, možná jsem to mohl zkusit vystřelit, tak jsem nestihl tu sedmičku a tady s tím Panzer 7 jsem to podle mě pokazil, tady asi nějaká možnost někde střílet ho byla, ale já jsem ji neviděl, hod nemám tady tolik prostě nahráno. A tak už jsem mu nic bohužel nedal. Co bych řekl, že je možná lepší zlepšení pro tady ten tank, než fakt než to poškozí za minutu, je ta věž zadu, teda to plně otočná věž, díky čemuž vy můžete využívat to skopení děla. Protože ten tank má špatný skopení děla zepředu, protože tam trochu vadí motor, ale ze zadu má velice dobrý skopení, vzhledem k tomu ještě jak je mají, tak o to je to lepší. A díky tomu vlastně můžete takhle vykukovat a hrát jako tank, který má věž vlastně docela vepředu, a využívat toho skopení a věže. Je to teda trochu nezvyklý, já jsem to tady zkoušel jako jedný z prvních bitev. Ale bylo to pro mě jako, že chci, když si vyjet, takže musím dát jako naopak tlačítko, že jsem naopak kvůli tomu výjížděl ještě víc. Takže když chcete jako odjet z nebezpečí, že musíte dávat Včko, dvojitý V a ne Sko a tak dále, tak to je trochu takový zvláštní. Jo. A kdo se to naučí, tak myslím si, že by s tím tankem mohl být dost efektivní. A nejenom, že můžete dělat tohle, ale samozřejmě můžete s nás obkružovat nepřátelé, hůř vás obkrouží a tak dále, lépe můžete vykukovat, je to prostě hodně velký zlepšení. To poškození za minutu je samo o sobě jako takový, já to tady zrychlím, prostě nic neděje, poškození za minutu samo o sobě jako takový, tak je fajn, ale vy máte špatnou kombinaci s poškozením jako takovým. Protože to 300 poškození zkrátka nedělá tolik a když jsem třeba byl souboj s tím sedmičkou, tak to dopadlo tak, že jsem já vystřelil dvě a on jednu. A třetí už jsem nestíhal. No, tady jsem to taky zkoušel to využít to skopení, bohužel to nestačilo. Ale třetí už jsem nestíhal. Takže jaký byl v tom rozdíl proti 140 nebo té 62? Vůbec žádný, jo, bylo to úplně stejný. Vlastně jediný, kdy to vyloženě využijete, když prostě stojíte a střílíte někoho neustále. A kolikrát se vám tady to stane? Mockrát ne. No mohl bys to zkoušet, jako se s někým budete vyloženě na něj najdete a přestřelovat, jako to třeba dělá Tortoise, a vy vlastně máte v základu podobný život a podobný poškození za minutu, takže byste to vždycky to dělat mohli, ale toto je o týr níž a má mnohem větší schopnost to přežít, má mnohem lepší pancéřování. Vy to pancéřování nic tak dobrý nemáte, no spíš jako vůbec to tak dobrý nemáte, navíc máte vepředu ty palový nádrže, takže je to dost riskantní, ale tady to za chvíli uvidíte, i když teda ne, že bych se o to vložně, no chtěl jsem to zkusit, jo, jaký to bude. Jde to, ale hodně bych to zvážil, jo, fakt se to hůř využívá, to poškození za minutu. Na to snajpování je určitě lepší ten Leopard, který sice má to poškození za minutu horší znatelně, ale furt je docela dobrý a těch 400 poškození na tu jednu ránu vám udělá podle mě mnohem větší rozdíl než to poškození za minutu, takže nenechte se napálit, si říkáte wow, poškození za minutu, jo, to je král ten tank, není tomu úplně tak. Ale díky tomu jako Wargaming po těch letech zlepšil, tak aspoň kleče má svou roli. Když tady ten stojit Wargaming vydal, tak to byla prostě špatná 140. Neměla v podstatě nic lepšího. A zaplatil za tu flexibilitu, už nebyl schopen natočit věž a myslím, že tehdy byla ještě pomalá a tak dále, prostě katastrofa. Dneska ten tank má svou jasně danou roli, která je taková něco hybrid mezi tou 140 a tím Leopardem, kdy můžete velice dobře snajpovat, ale zase s menším poškozením vlastně rychlejc nabíjíte a můžete bojovat i vepředu. Tady se zkouším přestřelat s tím Kronem jako panzerem nebo co to je, já ten tank poprvé moc neznám, ani nevím, jaký mám poškození za minutu. Ale a jaký má zase tak dobrý pancíř nebo nemá, kde, takže jsem se snažil, koukám, že spodní pád mi ukáže, že zelený, takže dobrý. Navíc já tady mám ten skill, který mi ukazuje, že má poškozený modu, že má poškozený emorek, což je pro mě velká výhoda, protože už takhle jsem nabil hodně rychlejc, navíc teďka s poškozeným emorekem je to ještě lepší. Tady se teda projevilo to, že ten tank vůbec neznám, tak jsem si říkal, jo, tak do boku, že vypadá to jako Leopard, tak to probiju a ono ne. A díky tomu jsem schytal hloupě ještě jednu ránu navíc, no tak co nadělám, to teda zase tak dobrý nebylo. Takže abych to nějak shrnul, tak teďka ten tank je už zajímavý, je použitelný
a vzhledem k tomu, že na vrcholku stromu, čehož jsem využil i já, tak rozhodně doporučuji vyzkoušet a určitě bude pro každýho. Já třeba, co mám ještě problémy, je to, že vy musíte s tím tankem být schopný velice dobře mířit. A to za první nemám zase tak teďka v ruce a za druhý já tady, kde mám teďka ne úplně dobrý internet, takže se mi stává, že dvakrát, třikrát zabitu, se mi to třeba na sekundu sekne, nebo se mi zvýší ping a všechno. A to je u tadyto tanku dost fatální. Teďka jsem se bál, aby mě dal ten beč na dvě rány, ale nedal. A teď stavěl se to rychlý poškodí za minutu, tady mi to určitě pomohlo. Do ta 140 byla se nebyla schopná jí vykouknout, možná by i třeba odrazila, ale já díky tomu rychlému nabíjení jsem mu dal tu jednu, díky čemu už byl na dvě rány. A ty jsem mu byl schopný dát rychlejc, než do mě vystřelil třikrát. Což ještě když zkombinujete s těma novýma skillama, jako tady ten, tady ta pohotovost a další takové věci, tak nebo třeba zoufalství bych tady měl, což tady nemám, tato posádka není zase tak úplně fantastická, tak tady ten tank je schopný, abyste tam dali nějaký nejlepší vybavení, nabíjet možná i 4 sekundy, něco takového. Když máte 300 poškození, tak to už je hodně znát. Tenhle stroj teda teď není žádný nějaká OP mašina, která by byla prostě to nejnovější, co si řeknete, wow, nezničitelný tank, nepřekonatelný, nejlepší na světě. Tak to není, díky bohu, ale má teda tu svoji roli, která nebo ještě znát a už teďka je dost poznat na vítězných hnacích, že se to hodně zvedly ty nároky. Z nějakých 4100 to vystřelil na 4500, což je docela vznatelný, ale vypadá to, že by to možná ještě trošku mohlo vyrůst, ale berte na paměti, že teďka je ten tank jako nový horký zboží, který lidi hodně zajímá. A podobně vlastně tady teďka je Beče, tak ten vyrostl dokonce ze 4000 na ještě 4500. Na 3 znaky, takže ještě větší nárůst než u té K90 jinčky a myslím si, že zrovna ten Bečet tak je možná ještě zajímavější než ta K90 jinčka, ale možná ještě o to těžší na hraní. Takže to je z toho videa za mě všechno, pokud se vám líbilo, tak dejte like a napište mi, jestli už vás ten tank K90 jinčka zaujala nebo ne a jestli jste ji zkusili v nové aktualizaci. Nebo případně si byste o ní už začali konečně uvažovat, protože já do teďka jsem o ní fakt neuvažoval. Takže já jsem gotový a čau.